nejšťastnější ženská, jakou jsem v životě potkal. A proto jsem se rozhodl, že ti to řeknu jako první. Úplně bláznivě jsem se zamiloval a včera jsem jí požádal o ruku. Jo? No. Ona se bude ženě. Cože? On se, že se bude ženě, tak jsem pověd zvatební. Jsi říkala, že Ježíš je tak krásná, že bude aspoň blbá. A není.